Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já tu pro vás mám dneska znova něco od Playmobilu a tentokrát ze série Country. A tentokrát je to takovýhle pěstitel včel nebo včelář a tahle sada je vhodná pro děti od 4 do zhruba 10 let. A tady na zadní straně už vidíme, co v té sadě všechno je. Ale já to teď celé rozbalím a podíváme se na to pořádně. Tak jako první tady jsou tyhle nálepky, tam je med a plástve. A v tomhle prvním pytlíčku už pár úlů a taky pan včelář a ještě je tu pár motýlků. Taky tady máme malý prospektík a samozřejmě návod. A protože je to takovýhle malý set, tak já to rovnou postavím. Jako první nalepím ty nálepky na ty plástve. Ty jsou v téhle sadě 4 a polepím je z obou stran. Takhle potom tedy vypadají a ty se dají vložit buď do téhle bedínky, a nebo do tohohle domečku, nebo do toho úlu. Ten má i takovouhle malou střížku. Dál je v téhle sadě takovéhle malé křoví. Na tom sedí ti motýlci. A v neposlední řadě je tady paní včelařka, ta má i ochrannou helmu a samozřejmě rukavice. Samozřejmě, že se musí dobře chránit při práci se včelami. Ta figurka má ještě takovýhle postřikováč a ještě takovýhle detail v téhle sadě jsou skleničky na med. A tím už tedy máme celou sadu postavenou a hotovou. Vy mi můžete psát do komentářů, co si o téhle sadě myslíte. Nebo i klidně to, jestli máte nějaké zkušenosti se včelařením. Nebo i klidně s touhle hračkou. Pro další videa můžete navštívit můj kanál a tam odebírat zdarma. Já děkuju za sledování a budu se těšit na příště u Hraj si se mnou, hračky pro děti.